Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xtor, vítám vás u dalšího videjka. Jelikož je dneska 24. ještě drej den, tak vám samozřejmě přeju veselý Vánoce, hodně zdraví, hodně dárku pod stromečkem, málo kostí z kaprů v krku a jsem ještě furt trochu nemocnej, jsem na antibiotikách, mám angínu. Takže teďka to poslední dny s videjkama nebyla taková sláva. S pár replayma mi teďka pomohl Jacob, ale po 26. by se už zase videjka i streamy měly vrátit do normálu. Teďka 24-25 nebudu doma, budu slavit s rodinou a s přítelkyně rodinou, takže od 26. už by se zase content měl snad vrátit do normálu. Jak co se videí týče, tak co se videí týče na extra kanálu, tak co se streamu týče. Každopádně, dneska bych vám chtěl ukázat, myslím si, že hodně pěknou bitvu se střevem, s novým vánočním tankem. Bude se jednat o 1v4 kolobana na konci bitvy, takže doporučuji dokoukat do konce a snad vás ta bitva nějakým způsobem trošičku zaujme, snad se vám bude líbit. Takže je to na mapě s duhou, je to na mapě s duhou prostě. Je duha. A nevidím duhu. Jo, tady je duha. A je to bitva, actually nebyla hrána na streamu, to znamená nikdo z vás tu bitvu zatím nemohl vidět. A bude to celkem až jako v late gameu zajímavý. Neukazuju vám tady tu bitvu. Mega unlucky rána tady do toho bata. Baťáku vrchní plát je prostě prokletý. Nebude to nějak damageově úplně crazy bitva, ale průběhem to bude na konci opravdu super. Střevo, strašně dobrý stroj, mě ten tank extrémně sedí, extrémně mi vyhovuje. Kombinuje v podstatě všechno, co pro ně tank potřebuje. Máte velmi dobrý DPM, celkově to dělo je hodně slušný. Máte depresi, máte hodně HPčka. Armor je schopný něco málo ocinkat, ale samozřejmě se na ten armor nedá rozhodně spolehnout. Ta tureta je v podstatě z devítkovýho metka, z centa 7.1 dá se říct. Takže rozhodně to není nějaká jako ultrasilná stránka toho stroje. Ale jak už jsem o tom mluvil v tom videjku s tím damage rekordem, tak tenhle ten stroj je takový metko, který se prostě jenom přetvařuje, že je hevina. Vy díky super forsáži máte velmi dobrou pohyblivost, jste schopný najíždět na pozice. Tohle je další modelový příklad, jak použít super přesnost. Vypopnete a jste schopni hrozně rychle odsouvat. Tady v tom replay to uvidíme hned několikrát. No a kombinací tady těch strojů vzniká ze střívka strašně silná mašina. V následujících dnech vyjde ještě na extra kanál, vyjdou dva komentovaný replay s tímhletím střevem 6 plus tisícový bitvy. Takže pokud ještě někomu třeba střevo padne, nemusíte se bát, ještě bude víc než dost kontenta. Kontentu se střevem. Tak, mezi tím, co jsem si tady minutu a 40 sekund jenom povídal, tak bitva už vypadá velmi špatně. Je to teďka 2-4 neboli 3v5. Já jsem skoro full HP a mám tady ten velmi dobrý balkónek, na kterém můžu zkusit zmlátit toho typa. Tady přijde špatná rána na track, nebo špatná rána. Já jsem ho trackl, on myslím nepoužil opravy, takže to bylo tak zbytečný, ale kdybych si dal tu ránu s damage místo tracku, tak je ten typ teďka mrtvej. Umírá Edemakum Kran, což je samozřejmě, nebo Progetto, ne Kran, což je samozřejmě super. A nám umírá to Progetto a teďka bohužel tady přichází špatná rána, tady to měl být heat. Teda APCR-ko, prostě gold. Tady díky velmi rychlému reloadu stíhám sneak ránu na tu T57 heavinu. A zatím mám 3k damage, až touhletou ranou mám v podstatě průměrnou bitvu. Ale ta stará tady, no,
asi nebude mít úplně dobrý. Jeden ani druhá stára. A bude to mít pravděpodobně za chvíličku spočítat. Mě klipuje 5-7 Heavina. S velkým štěstím mě jednu bouncuje a teďka 5-7 Heavina nabíjí. A od téhle chvíle jsem 1v4. Což velmi rychle snižuju vykřičníkem do 5-7 Heaviny. A velký štěstí bylo, že ta 5-7 Heavina díky tomu vykřičníku a i ten typ a i ta stára jsou na ránu. Což mi samozřejmě hodně tu situaci zjednodušuje, že nemusím nějakým způsobem uhrávat full HP tanky. Takovýhle kolobany jsou potom samozřejmě o dost jednodušší. Tady goldem do kopulky zabijím celkem lucky ránou toho typa a čekám, že mi tady najede to STBčko nebo ta stára. Čekám a to STBčko se tady opravdu objevil, tady zase nějaký luck v replay, to nevím, co měl znamenat. Dávám mu ránu, už mám 4800 damage, 2 killy. A teďka úplně ideální by bylo, aby mi to STB nedalo ránu. Tak mě ta Death Stara může při nejhorším třeba splashnout dashem. Co se nestalo, on mi dává bohužel vykřičník někam do věže, protože ta věž je velmi slabá. V podstatě jdete probít sem nahoru, do kopulky, vedle mantletu z boku, pod mantlet. De facto se dá říct, že jenom ten mantlet má nějaký armor. Takže tady dostávám bohužel celkem smolnou ránu. Tady jsem zase musel opravdu hodně nechat záležet na té ráně do toho STBčka. Taky to STB mi bohužel zničilo motor. Ale už teďka mám opravy. Takže si namačkávám opravy. A teďka, kde bude ta stára? Baborať. Je možnost, že pojede taky spodem. Proto jsem se chtěl dostat sem do tady té pozice. Ale pak jsem si říkal, já spíš cítím, že bude někde tady. Což se taky stalo. A zase lak. Ale ta stára koukala jinam. Nestihla zareagovat. Já ji dopínám a securuju čtvrtý kill a vyhrávám tady toho 1v4 kolobana. Jak říkám, nebyla to žádná damageově úplně ultra crazy hra, ani tím průběhem nějaký šílený outplay full HP tanků, ale byla to pěkná ukázka, jak je schopný vás to obrovský DPMko a ty HPčka podržet v takovýchhle nepříjemných situacích, kdy ta bitva už je úplně jasně prohraná a vy jste schopni nějakým způsobem pull-upnout win. Takže to bylo nakonec 5263 damage, high caliber Kolobanov, M-ko, válečník, velmi pěkný kredit, jakoby 400 000 čistýho je fakt, hrubýho je fakt jako hodně příjemný. Takže tak, a skoro 1600 basic, ta stára něco naklikala, protože to taky něco málo naklikalo, ale jinak to bylo celkem carry. Takže tak, střevo, můžu vám v rychlosti ukázat vybavení na tom stroji, který tam vozím. Kdyby někdo náhodou nevěděl, ať nemusíte hledat v jiném videu, mám tu nabiják, mám tu kompresor, protože mi to vyhovuje playstyleově. Ten stroj má APčka, který nelítají úplně rychle a přijde mi to fajn. Stabík, obranný systém, kvůli tomu, že dostáváte velmi často drivera do vany, jako jsme mohli vidět i tady v té bitvě. Lepší HPčka, nevozil bych lepší armor, je to úplně zbytečný. Nástroje, optika, akcelerátor a rychlejší cooldown. Ať máte rychlejší cooldown, super forsáže a adra. Mám tady velký žrádlo, velký písky, velký palivo. Je tady samozřejmě možnost teoreticky dropnout palivo za ještě víc HPček, ale já si myslím, že tohle je nejlepší setup, který na ten stroj můžete nahodit. Takže tak. Snad se vám bitva líbila, pokud jo, můžete hodit do komentářů nějaký váš feedback, můžete taky do komentářů napsat, jaká byla třeba vaše dosavadní nejlepší bitva se střevem, pokud tenhle ten stroj už šťastně vlastníte. Jak jsem řekl, v následujících dnech můžete čekat ještě nějaký další videjka s tímhletím strojem, ať už tady nebo na extra kanále. Extra kanál teďka trošičku zaostával, protože jsem byl dvakrát během 2 týdnů nemocný, takže po Vánocích snad už budu ready a od nového roku už po svátcích, vánočních, začneme grindit ten content. Mám toho pro vás hodně připraveného, hodně replayů, hodně, myslím, zajímavého contentu, takže se máte rozhodně na co těšit. Ještě jednou vám přeju veselý Vánoce, užijte se je, hlavně nebuďte z té hry tiltnutý, je to přece jenom hra, říkám já vím, že jsem teďka trošku pokrytec, ale takhle by to mělo být. Tak jo, děkuji moc krát, že jste koukali. V popisu už je nepotřebný odkazy, ale netravte dneska čas na telefonu, na socials, ani nikde jinde, buďte se svýma blízkýma a užijte si trošičku té vánoční atmosféry. Tak jo, vidím se s váma 26. nebo 7. na streamu a mějte se pěkně. Zatím ahoj.